Hezký den, vážení přátelé, zdravíme vás z webu životbezhranic.cz. Kladli jste si někdy otázku, co je to vize a jak si správně stanovit vizi pro svůj život či projekt tak, aby se nám vize podařila naplnit? Vize znamená vidět život takový, jako by měl být, nikoliv jaký je v tuto chvíli. Je to, jako byste se dívali do křišťálové koule a uzřeli události příští. Vizi můžeme jinými slovy popsat jako hodnotný ideál nebo také svou vlastní koncepci životních hodnot. Pro každého z nás je to něco jiného. Obecně však lze říci, že vize představuje určitý cílový stav, který má zároveň jakýsi hlubší či vyšší poslání. Něco, co se netýká jen nás osobně. Spíše je to něco, co nás v mnoha ohledech přesahuje. Vize je pro mistry nejvyšším povoláním, po jehož dosažení touží. Proč? Každá vize sebou nese příslib obrovských změn. Mnoho změn však nastává již při tom, jakmile si svou vizi vytyčíte a vydáte se směrem k jejímu naplnění. Vize. Proč ji mít? Je tady několik důležitých odpovědí na tuto otázku. Jestliže vás tyto odpovědi zajímají, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přejděte a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám krásný den.